zažít tam u mého videa, ale dneska mi spolužečka mi dala tohle, to nevím, co to je, je to zabalení. Lidi, když tak mi napište do komentáře, co to je, to jsou v tom prý nějaký karty a já se rozhodl, že to otevřu na video, chápete, já se tam napiju koli, no. Kam? Na to. Je to tady napsané český hokej, pardon. Je tady napsáno český hokej a je to podle mě z Kaufmanu. Je napsáno český hokej. Zastři se. Asi se nezoustří. Takže a tady napsáno. Legenda se nerodí přes noc. Legendy se nerodí přes noc. Nechápu, ale jdeme to rozbalit. Asi to... Yes, už tam něco vidím, už tam něco vidím. Takže zkusíme to jak u Pokémonu, jo. No tak asi ne. Takže zkusíme tedy. Takže 1, 2, 3, 4 a hrajeme, jo. Takže 78 let, ale koukneme se na to. OK. Nevím, co to je. 100 let asi, já nevím, měla tam jenom 3 hokej. Yes. 20 let. Takže umírá, no takže 17 let. Je to už tady bylo, co to z kraje. Nevím, co s tím ani budu dělat. Oh, hezká karta. To si děláš sranu. Ale lidi ještě mi dali jeden balíček, ale ten už jsem si jel otevřel, takže na to mi ukážu, co jsem tam měl, jo. Tam mi řekla, že to jako, že tady mám karty, že by jsem tam mohla hodit. Teď já bych řekla, že to natočím. Takže neví, že jsem jí to bral, chápete. Takže tady jsou ty karty, které jsem, no já jsem dostala dva balíčky. Rozbil jsem si ještě jeden ve škole, ano, takže. Tak karta nějaký hokejový. Tady jsou ty tři. Tady nevím, tohle jsem si všiml, ale nevím, proč je to za kružku. Nic, yes, to se mi líbí nejvíc. Oh man. Tady jsou hokejisti, jo. Tady je hokejový prostě. Takže, lidi. A dneska si za to dáme Chocokámen. Chocokámen si lidi budem dávat za každý video, jo. Třeba to je ten, ne, ten je moc velký, já chci nějaký malý, já dneska nemám chuť na Chocokámen. Tak a to je už je konec videa, doufám, že se vám video líbilo, pojďme a tak dejte like. A koment a napište do komentářů, jestli nemáte tyhle ty karty, jo. Hodně by mě to zajímalo, no. A jako, proč nevím, chci to prostě vidět, no. Já lidi, za pár dní vyjdou Pokémoni, protože já jsem se vám ještě nepřiznal, já sbírám Pokémony, ale já vám je tam je kážu. A jako mi ukážu i moje Pokémony. Na pičole. Takže, jo. No, uděláme to zase 1, 2, 3, 4, počkej. Počkejte. Tak jo, uděláme to 1, 2, 3, 4, jo, takže. A, 1, počkej, 2, 3, 4, tak jo, lidi.
tady tohle, to nevím, jak se to jmenuje. Tady nemám světlo. Čekajte, jsem tam světlo. Bože, pane bože. Stojnice, třeba to je ten reprak. Čekajte. Tady to světla. Ano? Čekajte. Pardon lidi, to bylo milé, já prostě... Mě mu prostě volala máma, jo, ale to se stává. Já ani neví, že natáčím. Takže ona ví, že má svůj kanál, neví, že teď natáčím. Ale jo, takhle by to šlo, jo. Takhle by to lidi šlo, doufám, jo. Takže, jo, tady už jsem dal ty dvě karty, jo. Teď tady tohleta. Teď tohleta, duch starý. Teď je tady. To je ta karta do Teresy. Kilgar, takže Eevee. A teď vám to lidi vyrazí, dech, já mám legendární kartu. Doufám, že vám to vyrazilo dech. Jo, energetka. Tady teď by měla být další energetka. Teď je tady ten má 40 energetka. Ratata. Marie. Pardon. Ze záběru jsem tady trenér, jo. Narčitka. Teď tady bude Pikachu. Trenér. A karta. To jsou všechny moji Pokémony. Mám jich dohromady 19. A ta legenda lidí, já jsem úplně nemohl z toho z té legendy. Já, cože, co to napíčit? Ale mě nenapadlo, že to prostě budu natáčet, tu legendu, protože chápete mě. Hele, nevěděl jsem, jakože já jsem z toho chtěl otevřít hned, protože to byl můj první balíček. Ale 19, nějaký karty jsem mi dal i spolužáci, jo, ale jakože... oni mi dali 4 karty, ale prosím, chápete, balíček. Ne, počkej, dali mi 6 karet. Tak jo, 6 karet mi dali, no. Takže já tím všechny děkuju, teď já tím věrám, co mi dali Pokémony. A uvidíme se asi už dalšího videa, takže zatím asi lidus neboli, čau!